Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 6. Vypočítejte objem železné traverzy, jejíž průřez je na obrázku, rozměry jsou v milimetrech, a jejíž délka je 178 mm. Objem traverzy vypočítáme podle vzorce V se rovná S krát L, kde S bude průřez traverzy a L bude zadaná délka, a to je 178 mm. Nejdříve si vypočítáme průřez, celkovou plochu si rozdělíme na vhodné části, u kterých bude jednoduché obsah určit. Zde jsme si plochu rozdělili na obdélníky S1, S2 a S4 a trojúhelník S3. Celková plocha S pak bude jejich součet S1, S2, S3 a S4. A navíc ještě musíme vynásobit dvěma, protože jsme počítali obsah jen jedné poloviny průřezu. Druhá polovina je pak stejná. Obsah obdélníku S1 se vypočítá jako A krát B, kde A a B jsou strany obdélníku a velikosti stran zjistíme z náčrtku. Velikost této strany bude 80 minus 50 děleno dvěma a velikost druhé strany, vyčteme z obrázku, je 8. To je celkem 120 mm čtverečních. Obsah obdélníku S2 bude 60 děleno dvěma, protože počítáme plochu jenom jedné poloviny. A druhý rozměr strany bude 20 minus 8 minus 6. Dosadili jsme do vzorce celkem 180 mm čtverečních. Nyní určíme obsah trojúhelníku S3, který máme zvětšený nakreslený zde. Abychom mohli spočítat jeho obsah, musíme znát velikost jeho základny a jeho výšku. Velikost základny neznáme a určíme ji například pomocí funkce tangens. Když se podíváme na obrázek, vidíme, že velikost úhlu alfa se vypočítá jako 180 stupňů minus 120 stupňů a je 60 stupňů. A velikost úhlu beta určíme jako 90 stupňů minus alfa a to je 30 stupňů, protože v pravoúhlém trojúhelníku velikost úhlu alfa a beta je rovna 90 stupňům. A můžeme psát tangens úhlu beta rovná se velikost protilehlé odvěsny d k velikosti přilehlé odvěsny, to je 6. A odtud můžeme vyjádřit d rovná se 6 krát tangens beta, tedy 6 krát tangens 30 stupňů, a to je 3,47 mm. Obsah trojúhelníku se potom vypočítá jako základna krát výška děleno dvěma. Dosadíme právě spočítaná velikost základny je 3,47 mm krát výška 6 mm děleno dvěma rovná se 10,41 mm čtverečních. Obsah obdélníku S4 vypočítáme jako velikost jedné strany krát velikost druhé strany. Velikost jedné strany je
60 minus 30 děleno dvěma, protože počítáme jenom v jedné polovině, minus velikost strany trojúhelníku, a to je 3,47 mm, a velikost druhé strany obdélníku je 6, vyčteme z obrázku. Celkem obsah obdélníku S4 je 69,18 cm čtverečních. Celkový průřez S se potom vypočítá jako součet dílčích průřezů S1, S2, S3 a S4 a vynásobíme ho dvěma, protože jsme počítali plochu jenom jedné poloviny traverzy. Jednotlivé vypočítané údaje máme uvedeny zde v tabulce. Plocha S1, S2, S3, S4. Dosadíme do vzorce, takže celkový průřez se rovná 2 krát S1 120, S2 180, S3 10,41 setin plus S4 69,18 setin. Celkem 759,18 mm čtverečních. A nyní již můžeme vypočítat objem V, který se určí jako velikost průřezu krát délka traverzy. Průřez jsme vypočítali 759,18 setin krát zadaná délka je 178. Celkem 135 134 mm krychlových, což je přibližně 135 cm krychlových. Objem železné traverzy je 135 cm krychlových.